Čus, lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Let's Go a lidi, a máme tu další nový update, kosmický už, a lidi, obsahuje novýho Huge, nový pety, nějaký Juicer, Break Cable Quest, dvakrát štěstí na víkendy, zadarmo Lucky Rolly, Instant Luck 4, Coin Cap, Trading Terminal, Diamond Upgrade This, 3 Pet Equip, Pentarol a ještě něco. Dvakrát coiny. OK. OK, máme tu hodně vykřičníků. Máme tu hodně upgradeů. Co je toto? To je God Potion. To je ten Instant Luck 4. OK. Vůbec nevím, kde jsou... Je ten Juicer, nebo co to je? To je tato. Ne. To není ono. Merchant, jdeme do merchanta. A měli bychom tu mít nový upgrade, a vidím to tu. Ale to je za diamanty. Ale ne, no tak. Gifty. Tady to vidím, hej, tady toho je hodně. Štěstí. No, tak tady už se to bude. Už to začíná být opět pay to win. Trading Terminal si můžu koupit. Je jich tu celkem dost těch upgradeů, ale... Lidi, my budeme teda otevírat a... Budu doufat, že nám, že budeme mít nějaký velký štěstí. Protože pokud jste si nevšimli, tak... MG Fitman vydal video, kde měl, kde získal 15 huge petů, nebo nějak tak. Padlo mu hodně vzácných hugeů, nějaký jako klasický, ale... Lidi, to je šílený. Třeba jako... No já třeba chápu, že mi nic jako nepadlo, nějak extra good. Ale... Ty pety fakt padají asi. Ale jako... Fakt nevím, jak se ta hra změnila a co se tady změnilo vůbec. No, takže se jdeme na to podívat. Ale...
No, ale vypadá to, že to je dražší ještě. Takže oni to všechno zdržujou. S tím jste mě nepřekvapili. Jo, počkej, měl by tu být ten... Ještě to stojí tak moc. Turbošovi. Kam, proč to stojí tak moc? Lidi, já si budu vydělávat ty peníze tady v té hře, ale prostě je to hodně, já už ty to pezgou už pomalu ani nehraju, ale kdy je ten Juicer, to je na mě vysvětlit. Nekam. Kam? Kupujeme random poušny. Nevím, jestli mě padly nějaký dobrý nebo ne, ale jdeme se podívat do mailboxu. Stále žádný dárky. Lock party at one whole house. Mám 260... Nebo takhle. Mám 131 petů. 269. Podíváme se Huge, na Huge. Mu padlo. Počkej, já teď nevím, jaký mu padlo. Tento, myslím, ne. Tento mu padl dvakrát nebo třikrát. Tento taky často, tento taky často. Tento myslím, že dvakrát a tento myslím, že jednou. A tohoto vytradoval, to je ten novej. On už někdo má shiny huge peta. Ho. Já nevím, jestli tu jsou stále ty helovínský, ale ty už asi myslím, že buď tě odebrali, anebo... Jo, už. Ty nejsou. Ale ještě se můžeme podívat do Trading Plazy, takže good. Jdeme tam. Protože tam jsme nebyli a za chvilku skončíme s videem. Ale lidi, víte, co jsem taky zjistil? Že vyšel jeden velký update do jedné hry, kterou jsme hráli. Jo, počkej, to je tady. Ten trading terminál. Ten vypadá stejně jak to. Pet Simulator X. Proč jsou tady ty otazníky? What the f... Hypokin. Pomelou. Banán. OK. Tak to je úplně jiný. Jo, nějak takhle vypadá ta Trading Plaza. Já ještě nemám žádný diamanty vůbec, takže já se jdu připojit, přidat.
Já nevím, já prodám cupcakey za... Kolik stojí cupcakey? Hlavně, že Fostkon stojí jeden Robux. Já nebudu prodávat nějakého... Jakože jo, ale... Budu muset prodat tady jednoho. Tak já nevím, cena 10 diamantů. Tady to stejný. On je problém v tom, že hodně lidí nemá diamanty. Tady ještě jeden den. Já chci, aby to někdo zakoupil. Já už mám taky ty diamanty. Já si za to nechci, já jim nechci jako zaplatit. Hrubuk sama, ne. Ne, to je prostě... proč to lidi ignorujou? Co píše mě tady? To je taky vending machine, nebo co? Já se podívám, jestli jo. To není vending machine. Tady je úplně něco jiného. Hej, ale jako to mě celkem štve. Yes, mám něco za free. Ale jako víte, co mě fakt štve, že když nemáte jako Robuxy, hej, ale když jste třeba nějaký začátečníci, tak prostě nemáte nic, nemáte diamanty. Musí to na vás být strašně těžký. To je ten... Hlavně získat ty diamanty, to je ještě těžší. No OK lidi, ale tohle by bylo od dnešního dílu všechno. Lidi, nezjistil jsem, kde je ten juicer, jestli se ho mám odemknout nebo ne, ale... Lidi, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, se zvonečkem, přidejte super koment, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, či dalšího dílu ze hry, nevím, třeba Door, Let's Go a tak dále, takže čus.